Takže dobré dopoledne, děkuji za, za představení. Já jsem, já jsem tu svoji, to svoje vystoupení, které je úvodní, se pokusil koncipovat jako takové úvodní zorientování se v problematice. To znamená, v první polovině toho, toho vystoupení bych se chtěl, chtěl zaměřit na vůbec logiku a konstrukci územního plánování obecně. A to s konkrétním záměrem vám, vám ukázat možnosti nebo jako rozsah, které jako české územní plánování nabízí. Protože Praha dlouhodobě fixuje veškerou pozornost svojí veřejnosti městských částí na jeden jediný dokument, a to je územní plán. A ty ostatní dokumenty se poměrně opomíjí, a tím pádem se opomíjí i možnosti, které legislativa v těch dokumentech dává. Takže bych rád to rozšířil, ty úvahy, které pořád jsou jenom územní plán, územní plán, územní plán, územní plán, rozšířit na to, co všechno je možné u nás, o čem je možné uvažovat. A potom v druhém, v druhé části bych se už věnoval tomu připravovanému metropolitnímu plánu. Budu vycházet teda zatím z materiálů, které jsou veřejné a hotové, to znamená zejména zadání. A chtěl bych vytáhnout některá témata, která mohou být potenciálně velmi pozitivní, ale taky nebezpečná, podle toho, jak se s tím naloží, a upozornit na to, v čem třeba mohou být ty pozitiva, v čem ty nebezpečí. Tak ještě, ještě než úplně začneme, tak, tak uvedení do takového kontextu, co vůbec je smyslem plánování nebo územního plánování obecně. A já se potom k těmhle těm třem bodům, které tady budu říkat, budu vztahovat, až budu mluvit o tom metropolitním plánu. Takže vás prosím o to se nad tím zamyslet, protože to bude do zásadní. Ano? To já předpokládám, že bude chvíli trvat, ale že by to snad nějak... Se o tom můžeme pokusit, Jo. Tak prvním, prvním, a takovým dneska hodně diskutovaným, diskutovaným, smyslem je tvorba vize. To znamená, to znamená vytvoření představy, jakým směrem se má nějaké území do budoucna dále rozvíjet. To by mělo být samozřejmé, ale právě na to jsou u nás jiné nástroje než územní plán. Druhá, druhá poměrně zásadní věc, a to je taky důvod, proč územní plánování jako disciplína vůbec historicky vzniklo, je koordinace a zvládání externalit. Jinými slovy, pokud já na svém pozemku něco udělám, a to něco ovlivňuje pozemky sousední, ať už tak, že, že to jejich situaci zhorší nebo naopak zlepší tak by bylo potřeba tyhle ty věci nějakým způsobem zvládat, koordinovat. Ono to začlo tím, že prostě někdo postaví, když to řeknu lidově, fabriku, která sousedům smrdí pod okny. To byl jako původní hybný moment toho, toho proč územní plánání vůbec vzniklo ale mohou to být další, další věci, třeba to, že někde se postaví velké obchodní centrum, což má, což má za následek zrušení spousty malých obchodů a tím pádem zhoršení dostupnosti těch obchodů třeba pro starší lidi nebo mladší, kteří nejezdí nakupovat autem. Takže spoustu takovýchhle důsledků externích by to plánování mělo zvládat. Není to jenom prostě architektura, to, jak bude, budou stavy vypadat. Eh, pak je tady ještě druhá rovina a ta je tady důležitá, zejména právě v souvislosti s úvahami architektů eh, při tvorbě územního plánu, ale i, i, i dalších dokumentů. A to, že když se bavíme o územním plánování, tak se bavíme o činnosti plánování. Eh, nikoli o činnosti navrhování, jako když se navrhuje dům. Když navrhujeme dům, tak můžeme si v jednu chvíli uzavřít všechny stupy a říct tak, a teď to vymyslíme do posledního detailu a tak se to stane. Když plánujeme na nějakou budoucnost, nikdy nemáme dost informací o té budoucnosti z toho titulu, že je tam příliš mnoho proměných a vždycky vytváříme jenom základní směry a rámce a pravidla. To znamená, že my musíme ty věci vymýšlet tak, aby byly do určité míry jednak flexibilní, ale zároveň, aby jsme je připravili na to, že se budou v průběhu měnit. To znamená, pokud se říká, že, územní, že změny územního plánu prokazují to, že ten územní plán byl udělaný špatně, tak můj názor, který, je, který jako vychází z toho, co to plánování je, že plán, který nikdy nepotřebuje žádnou změnu, buď neodráží život dostatečně podrobně, anebo je ryze formální a nikdo se s ním neřídí. Takže, takže nějaké postupné změny jsou potřeba, ale je otázka, jestli ty změny probíhají nějak jako v duchu toho, kam to bylo, kam to bylo původně nastaveno. A nebo jestli prostě nefungují. Jo. Dá se to představit tak, že si představme, že střídíme na terč. V momentě, kdy navrhujeme, jsme tak blízko, nefouká vítr, můžeme si na to vzít flintu. V momentě, kdy jsme v nejistých podmínkách, musíme použít řízenou střelu. Ale pokud ji namíříme od začátku nějakým úplně jiným směrem, který je špatně, tak prostě ten terč taky netrefíme. Pokud ji vystřelíme zhruba správným směrem, pak ty korekce v průběhu mohou něčemu pomoct. Tak, co se týče, co se týče toho, jak teda je u nás legislativně nastavená, nastavené územní plánování, jaké nástroje máme a jaká je v tomhle základní idea. Tak oni ty další slidy už toho dole moc mít nebudou, tak už to asi můžeme takhle nechat. Schválně e, tady parafrázuju trošku e, duch plánu jako text, který tady padl. E, některé ty věci už tady řekl e, přede mnou e, Matěj Stropnický. E, já začnu trošičku výš. E, dokument, kterým se musí veškeré územní plánování v Čechách řídit, je politika územního rozvoje. To je dokument, který je závazný, který schvaluje vláda a na rozdíl od většiny rezortních politik je skutečně naprosto závazný z titulu stavebního zákona. A musí se jim řídit veškerá veřejná zpráva u nás. Já bych doporučil vaší pozornosti tři stránky tohodle, z toho dokumentu, tři stačí, které se jmenují republikové priority územního rozvoje protože ty říkají, jakým způsobem by se měly řešit nějaké klíčové problémy, klíčové otázky, které naše země v tom územním plánování má. Ta aktuální politika je z roku 2008, podle mých informací teďka by měla jít ke konci března do vlády její aktualizovaná verze do schvalování. Zatím podle projednání se příliš neliší. Odkazuji na tyhle, na tyhle ty tři stránky těch pyroidů proto, protože tam najdete spoustu zajímavých. Věcí podle mého názoru velice užitečných A pak že, že třeba se okolo vás děje něco, če, co si myslíte, že nemusí být úplně správně. Může být, že v té politice najdete oporu, protože si to myslíte dobře, a že se na ní můžete odvolat, když se vám to, když se vám to nezdá. A pak tady máme další, další skupinu věcí územně plánovací podklady. A, a to, jsou, to, jsou, to jsou materiály, které nejsou žádným způsobem závazné pro rozhodování přímo, ale vychází z nich právě tvorba závazných dokumentů a zároveň tvoří, tvoří podklad pro, třeba pro další rozhodování, čili z nich můžou vycházet i stavební úřady, když chtějí se dopátrat detailnějších podmínek toho, toho území. Jsou, podkladem neopomenutelným, leč ne naprosto závazným. První, co už tady padlo, jsou územně letické podklady. Jak už tady padlo, tak tam se schromažďují veškeré informace o tom území, co jsou, které jsou podstatné. Část jich je stanovená vyhláškou, část si ale může každé to území doplnit podle své úvahy. Praha toho využívá, trochu to doplněné má, ale zatím tam třeba není vůbec nic o třeba o tom, jak obyvatelé vnímají to svoje okolí, co tam třeba vnímají za problémy, co je, co je tam pro ně třeba důležité aby se, a hodnotné, aby se neměnilo. Nejsou tam příliš detailně žádné ekonomické věci. To znamená, že, že pakliže v těchto těch podkladech máme nějaké dobré, použitelné, užitečné informace, tak na to mohou všechny ostatní dokumenty, které to plánování tvoří, stavět. Pakliže je tam nemáme, tak se musí pro každý dokument dělat nějaké analýzy ad hoc, což e, může vést k tomu, že se řada věcí nepostihne, nebo že se to prodražuje tím, že neustále děláme nějaké ad hoc analýzy. Či je první věc, na kterou bych chtěl zaměřit pozornost a jsem rád, že se tomu Praha, nebo že jsme byli tady ujištěni, že se tomu Praha bude věnovat, obsah těle těch územně analytických podkladů, protože odtud on jde do všech ostatních dokumentů. A potom je tady územní studie, Což je, což je velice volně definovaný dokument, kterým může ta samozpráva prověřit v podstatě cokoliv v tom území chce. Ta věc může být, může být sofistikovaná, může být kreslená tlusty, tlustou fixou a, a ukazovat nějaké myšlenky. Může se zabývat libovolným měřítkem. To znamená, tohle je nástroj. Pokud v nějakém území chcete skutečně prověřit varianty řešení něčeho, tak to, co k tomu slouží v naší legislativě, tak jak je postavená, je územní studie. Není to územní plán. A já vám jenom ukážu. Většinou, když se řekne územní studie, tak si lidé představí takovou tu klasickou urbanistickou studii o tady třeba kousek zastavení někde na, na nějaké vesnici. Jenže, ta územní studie tím, že je volná, může být zadaná víceméně libovolně. Tohle je třeba příklad uh, územní studie, kterou jsme dělali pro Karlovarský kraj jako podklad pro zásady územního rozvoje. A dělali jsme ji tam se zapojením obyvatel a součástí toho byly, uh, bylo vytipování nějakých zásadních projektů, uh, součástí toho bylo třeba vytipování jako důležitých momentů v ochraně, v ochraně krajiny. A ta územní studie se týkala pěti města jedenácti vesnic okolo prostě prověření možností rozvoje tohletoho území, které je na tom demograficky, ekonomicky špatně. Prostě oni se rozhodli, než udělají ty zásady územního rozvoje, tak pro tohle území, které má problémy, tak, mu, tak tam prověřit, co by se v něm dalo dělat tou územní studií. A my jsme ji mohli i v průběhu, v průběhu dotvářet. Když se ukázalo, že velké téma jsou větrné elektrárny a jejich dopad na krajinu, tak prostě jsme se dohodli s tím zadavatelem a zařadili jsme do toho nějaké posouzení větrných elektráren. Protože je to flexibilní dokument. A mohli jsme to ono projednávat s veřejností zase způsobem, který, jako, na kterém jsme se dohodli, protože je to flexibilní dokument. Pakliže, pakliže v Praze jsou nějaké třeba místa, které by bylo potřeba zvážit variantně, Dá se to udělat územní studií. To je jenom ukázka další územní studie, na které jsem se podílel. Je to studie na modelování dopadů různého trasování rychlostní komunikace R11 v území, kde zase se zapojením těch obyvatel jsme mapovali, jaké problémy to může přinést, jaké, jaké třeba případně i pozitiva to může mít a jak by na to měly ty obce okolo, okolo reagovat. Takže vidíte, že, že se to dá zadat víceméně na Ledacos. A že to může prověřit jako variantní řešení uh, řady, uh, řady uh, variantní řešení řady míst, které bylo třeba prověřit. Zároveň uh, ta uh, územní studie nemá ani definovaný rozsah, takže není problém udělat územní studii, která bude koordinovat rozvoj Prahy a rozvoj středočeského kraje po okolí Prahy pakliže se na tom dohodne Praha, Středočeský kraj a Ministerstvo pro místní rozvoj. A to by mohlo být skutečně jako věc, která si zaslouží jméno metropolitní, protože by to mohlo koordinovat celý, celý metropolitní region. Tak a teď z těchto těch dvou věcí, z těch plánovacích podkladů, nám potom vychází územně plánovací dokumentace, která je závazná a která je v podstatě podkladem pro rozhodování v území. Takže to musí být právně jednoznačný, jednoznačný, dokument, který, který je prostě jasně vymahatelný, jasně, jasně a jednoznačně vykladatelný. Pakliže mám sebe lepší záměry v tom území a nepodaří se mě přetavit do právně jednoznačných, jednoznačných formulací, právně jednoznačných pravidel, tak se to prostě nestane. Uh... Protože je to právně jednoznačný a závazný dokument, tak má spoustu formálních náležitostí, jak tedy krajské zásady územního rozvoje, tak územní plán. Pro obec regulační plán pro část obce má spoustu závazných částí závazných věcí, které dají spoustu práce udělat. A chci-li pro prověřit skutečně jako koncepční varianty uspořádání rozvoje toho území, tak dělat to v tom územním plánu je vlastně jako štílená práce protože vy musíte jít do jednotlivých pozemků, dokladovat tam, tam, dopady, všechno to zdůvodňovat, písemně, písemně vypořádávat řadu, řadu připomínek, připomínek a námitek. Tak to znamená, když, co nám z tohohle z toho, vyplývá, potom teda tohle celé má důsledek pro rozhodování v území, což je něco, co se tam takhle pohybuje dole a vy to, vy to chvílema nevidíte. To znamená, v územním řízení se potom vychází z těch závazných věcí v těch územně plánovacích dokumentacích a v případě nějakých pochybností se dá podívat do územních studií územnětických podkladů. Co z toho vyplývá? Za prvé z toho vyplývá, že potřebujeme mít kvalitní podklady. Jestli chceme kvalitativně posunout územní plánování v Čechách a územní plánování v Praze, O velký kus potřebujeme mít do, dobré územňalistické podklady. Jestli se teď dělá metropolitní plán, který má ambici být nový, inovativní, posunout to na uh, úroveň 21. století, uh, tak uh, potřebujeme mít také územňalistické podklady na úrovni 21. století. Jinak je to pouze přechodový územní plán, který to posune o kousek. Dále to z toho vyplývá, že chceme-li v Praze něco řešit pořádně variantně, potřebujeme na to územní studie. Ten územní plán to nedokáže prověřit variantně. A zároveň z toho vyplývá, že když máme tyhle ty variantní prověření, tak ten územní plán je prostě právní dokument a musíme jeho kvalitu měřit tím, jestli se podle něj dá rozhodovat jednoznačně. Tak. Teď, kde jsme, kde jsme aktuálně v tom, v tom procesu pořizování územního plánu, v, moment, v, moment, v momentální situaci bylo připraveno zadání. To zadání bylo připomínkováno v těch legislativně stanovených časech, jak už to tady bylo komentováno, které jsou bohužel docela krátké, a bylo schváleno, takže je platné mohl by se teoreticky dělat variantní návrh, což se v pražském případě to nebylo, to nebylo vyžadováno. Nevíme, jestli nějaké varianty řešeny budou, to i když to není vyžadováno, tak se to může stát, ten návrh ještě nebyl zveřejněný a čeká nás veřejné projednání. To znamená, první, co, s čím se setkáte, teďka v nejbližší době ohledně metropolitního plánu, padlo tady, že možná v září, možná později, bude zveřejněn ten návrh a bude veřejně projednáván. Tam potom k tomu veřejnost dává připomínky, námitky, může využít zástupce veřejnosti. O tom teď nebudu mluvit podrobně, ale že by na to přišly nějaké dotazy. A potom, potom, se případně upravuje ten návrh, přichází další, další, veřejné projednání a pak se vypořádají připomínky námitky a vydá se to. My jsme tady v situaci, kdy to zadání schválené, podle něj se pracuje a čeká vás to veřejné projednání. A tohle je východisko, kterým, ze kterého bude vycházet ta druhá část toho mého povídání, a to, které věci, které založilo to zadání metropolitním plánu, tak jsou potenciální šancí nebo, ne, nebo nebezpečím. A bude dobře, až dojde na to projednání, abyste se podívali bedlivě, jak se s těmi, jak, jak se s těmi věcmi naložilo a, a kterým směrem se to, se to dále posouvá. Tak, takže první, první věc je to variantní řešení. Uzemí, ten, to zadání územního plánu ho explicitně nevyžadovalo a zároveň zatím nebyly oficiálně vytvořeny žádné územní studie, které by řešily problematická území, transformační území nebo území s velkým rozvojovým tlakem nějak variantně pomocí územních studií. Jenom příklad, jaká území bych si já třeba myslel, že by se takhle mohly řešit. Třeba území okolo budovaných stanic metra. Třeba území, kde se, kde se čeká velká stavební aktivita, jako třeba dol, území mezi Dolní Libní a Karlínem. Území, kde jsou třeba nějaké, nějaké neuralgické problémy, v typu třeba území, území Bohdalce, kde je to obklíčeno železniční tratí a jsou, je tam, jsou tam různé tlaky na... Na nekoordinovaný rozvoj. Ale mohou to být třeba i u některá sídliště, kde jsou velké investiční tlaky a bylo by potřeba nějak variantně prověřit, co je pro to území skutečně vhodné a co ne. Takže první, první otázkou je variantní řešení. Budou k dispozici dostatečné prověření variant tam, kde o variantách je záhodno, záhodno uvažovat s otazníkem. Zadání nám na to odpověď nedává. Další téma, které, ke kterému se to zadání nevyjádřilo, tak je etapizace a podmíněnost. Ta etapizace znamená, že v podstatě já můžu říct, že v nějakém území se může stavět teprve, až jsou naplněné podmínky, které tam stanovím. Je tam schválně kromě toho slova etapizace i podmíněnost, protože dneska se ukazuje, že je daleko důležitější než Plánovat jako tohle je první etapa a pak se postaví ta druhá, pak se postaví třetí, což dost často naráží potom na nějakou, nějakou realitu, jak se to odehrává. Tak je ta podmíněnost typu tady se může stavět teprve, až bude existovat tato infrastruktura, to znamená ten, taková takové komunikace sítě, takový veřejný prostor, taková, takové školy školky třeba. To je věc třeba, která v tom materiálu, v té politice územního rozvoje, tak jak jde teďka do vlády, je navržená, že v těch prioritách bude, že tohle bude povinné v územně plánovacích dokumentacích přímo podmiňovat. To, co se dřív nemuselo, tak teď by Jestli to projde v té podobě, mohlo být tak, že to bude přímo povinností v těch plánech vytvořit podmíněnost, které věci se mohou realizovat až poté, co existuje ta podmínující infrastruktura. A říkám, do té, občanské, do té veřejné infrastruktury patří i veřejné prostranství a občanská vybavenost. Takže zase zadání se jasně nevyjadřuje, bude potřeba bedlivě sledovat, co v tom územním plánu skutečně bude. Potom je tady otázka těch dvouúrovních dvou plánů. Ta základní idea, že se pořídí v nějaké menší podrobnosti plán pro celé území Prahy a potom budou pro některé části ty plány podrobnější. Možná nemusí být špatná, protože v některých místech skutečně nevíme, jsou proto důvody, proč nevíme, co se tam stane, a stojí za to dát jenom základní nějaké směry. Ale v některých místech třeba kvůli hodnotám, která tam jsou, nebo kvůli už jasným představám, tak potřebujeme mnohem podrobnější pravidla. A my ve chvíli, kdy teď máme plán, který je nějak podrobný, Potom, by se vydal územní plán nový, který obsahuje jenom tu základní, tu horní úroveň, tu málo podrobnou, tak přestanou platit i ty podrobnější pravidla v tom stávajícím územním plánu. A v momentě, kdy se bude, bude připravovat ten podrobnější plán, tak budeme v situaci právní, nikoli, že nahrazujeme jednu podrobnost druhou, ale ty některé třeba důležité podrobnosti, které v tom platném plánu jsou, tak už nebudou platit a budou se jakoby zavádět do toho území znova. E, což bude spousta energie, práce a možná se to taky třeba z některých právních důvodů ne nepodaří. Může být, že to bude trvat třeba 2 tři roky a mezi tím v těch územích bude velká právní nejistota, protože ta pod podrobná pravidla nebudou fungovat. To znamená, za mě je tam třeba velký otazník, jestli se podaří ty dvě úrovně vydat zároveň, může to být velice pozitivní, proto odlišit, která území potřebují tu podrobnější regulaci a která ne. Pokud se vydá nejdřív ta horní úroveň a teprve potom ta spodní, tak se může stát, že v některých místech to vytvoří jako Neustále změny v těch pravidlech a vytvoří, vytvoří to třeba i městským částem při rozhodování právně problematické situace. I vlastně slušným investorům, protože oni nebudou vědět, na co mají připravovat ty svoje investiční záměry. To znamená, v čem je ten veřejný zájem, který, kterému by mohli ustoupit, chtějí se chovat slušně, tak jako o tom tady mluvil Matěj Stropnický. Slušný investor vždycky potřebuje stabilní pravidla, protože, protože definovat veřejný zájem prostě nemůže soukromý developer. A on musí tu definici jasně dostat. A pak, když ji nedostane, tak se může jenom domnívat a třeba se netrefí. Takže vždycky ta právní nejistota nahrává spíš těm, kteří se okolo sebe moc nekoukají a ty ohledy brát nepotřebují. Pak je tady otázka regulačních plánů. V tom zadání metropolitního plánu tak, bylo schvál, tak, tak jak bylo schváleno, tak je uvedeno, že regulační plány se budou pořizovat jenom tam, kde je to nezbytně nutné. To znamená víceméně spíš se s nimi nepočítá. Dá se ale, dá, dá se ale předpokládat, že třeba v některých místech vy potřebujete podrobnější pravidla ať už právě tam, kde se bude víc stavět, nebo třeba tam, kde jsou zase nějaké specifické hodnoty. A ty, ty regulační plány k tomu budou potřeba. To znamená, bude potřeba sledovat, kde, kde teda byly vyhodnoceny jako ty nezbytně nutné ta místa a případně se ozvat. A za mě tady, tady můžu říct, že v situaci, kdy, kdy regulační plán může nahradit územní rozhodnutí, tak ten, tak jakoby ta po to pořízení regulačního plánu může být cesta, jak zpodrobnit ty pravidla, jak dosáhnout určité dohody, kodifikace určité dohody třeba o kompromisech, nebo, nebo vzájemném vypořádání, no vzájemném jakoby, eh, vyhovění si v potřebách mezi třeba developerem, městskou částí, občanskými združeními. Jo? Vždycky, když něco dohodnete, potřebujete tu dohodu nějak ufixovat, nějaký jako právně stabilizovat, a ten regulační plán to může udělat. A... tak, takže kontrolujte si, na která území je navržený v tom územním plánu regulační plán a když, když, se vám bude zdát, že vaše území, vaše městská část to potřebuje a nebude tam, tak se ozvěte. Tak, potom je tady téma členění ploch s rozdílným funkčním využitím. To je to, co tady padlo, že je to podmínkou, že podmínkou, aby mohl být vydán nebo projednán vůbec metropolitní plán v té stávající podobě tak jsou pražské stavební předpisy, protože toto členění, které je v zadání, tak ty pražské stavební předpisy, od, předpisy obsahují také. To znamená, územní plán by měl mít členění na čtyři typy, z nich ty zastavitelné, ty tři, jsou bydlení, rekreace a produkce. Pro, vaši, pro, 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 zajímavost, většina urbanistů se shodne, že funkcionalistické plánování, na, na jejich podkladě vznikly sídliště, dopravy, kapacitní doprava mezi pracovišti, jo, oddělení sídlišť jako, jako bydlení, pracoviště jako extra fabrik na kapacitní dopravě, takže je špatně. A všichni, no, skoro všichni urbanisti kritizují aténskou chartu. Aténská charta dělí město na zóny rekreační, zóny obytné a zóny pracovní. Jo? Což když si to srovnáte, to je v podstatě to samé. Pracovní nebo produkční, ono je tím, ono je tím míněno, míněno totéž. Takže pakliže my kritizujeme tu aténskou chartu jako, jako zónování, které už neodpovídá dnešnímu, dnešnímu životu, protože dneska ty externality jsou dost často jiné než z mínu té, té fabriky. Takže my dost často nepotřebujeme oddělovat tu produkci, ale potřebujeme třeba oddělovat některé věci kvůli své kapacitě. Třeba kapacitní nějaké překladiště nebo kapacitní obchodní centrum může rušit svoje okolí mnohem víc než fabrika v dnešní době. Jo, takže my potřebujeme jako jiné, jiné to zónování, než podle toho bydlení, rekreace, produkce, které je z těch 30. let. Ale to zadání metropolitního plánu i ty pražské stavení předpisy tohle z to zónování z těch 30. let obsahovaly. Byť možná s jiným záměrem toho, toho členění uvnitř, ale to my neznáme. Takže musíme si zase dát pozor na to, jestli tohle to skutečně bude odrážet tu, ty dnešní externality, to čím, čím třeba, co může mít ne za negativní dopad dnešní typy fungování v tom území. A že se, že se tam nepromítne to, co vnímáme jako problematické z 20. století. Další, další důležitá věc: vymezení lokalit. To je zase věc, která může být obrovskou šancí anebo obrovským problémem. Uh, Územní plán nově přichází s takzvanými lokalitami, které by měly mít potom nějaká podobná pravidla z hlediska, z hlediska formy té zástavby ale i třeba z hlediska fungování. To může být velice zajímavé, pakliže, pakliže ty lokality vymezíme jako cílové, jako to, jak to chceme. A pakliže, pakliže opřeme o další roviny fungování, nejenom o ty stavby. Jo, pakliže máme dneska nějaké území, kde třeba ta forma je problematická, tak přece nemůžeme podle té současné formy zástavby to, tu, lokalitu vymezit, ale potřebujeme se říct, jak to chceme udělat a podle toho ji vymezit. Vy můžete, zároveň můžete mít formy, které vypadají podobně na první pohled, ale žijete se tam úplně jinak a tudíž to potřebujete v těch lokalitách rozdělit, protože tam budete chtít nastavit různá pravidla. Já jsem tady schválně dal výřez z toho výkresu lokalit Jižní město, kde se můžete podívat, že vlastně skoro celé Jižní město je jedna jediná lokalita. Jo, v tom vymezená. To znamená, že by pro okolí metra opatov tady nejbližší okolí metra háje a potom tady nějaké konce u Milíčovského háje, u té přírody, měly platit podobná pravidla. No, ty paneláky samozřejmě vypadají podobně, tam i on ale život je tam jiný. Takže my pokud uchopíme ty lokality pod, nejenom podle té fyzické struktury, ale i podle toho života, může to být hrozně cený nástroj pro tu regulaci, protože může odrazit, jak se tam skutečně žije a aby ty pravidla byly skutečně šité na míru toho života. Mohl by to, mohlo by to být silný nástroj pro to překonat tu rigiditu toho předchozího plánu. Ale musí se ty, ty lokality vymezit nejenom podle toho, jak tam fyzicky vypadají baráky. Třeba podle toho, jakým způsobem to vnímají ten život obyvatelé, kteří tam žijí. E, další obrovskou silou může být, že ty územně podklady mohou ty svoje data sbírat po těch lokalitách, aby se dobře potom pro, pro, propojovalo, co víme o tom území o té lokalitě a co se tam plánuje a navrhuje. Takže zase strašně důležitá věc. Městské části byly vyzvány ať ty svoje lokality tak jak jsou vymezené u nich zkomentují, případně to upraví. Různé městské části to udělali do různé míry podrobnosti a různě. Pak, když jste na městské části nový, podívejte se na to, jaký materiál odešel na Velkou Prahu o tomhle tom. Zamyslete se nad tím, jestli to takhle opravdu chcete a jestli třeba nevstoupíte do nějakého jednání o tom, že by bylo záhodno, kdyby to u vás bylo jinak než tak, jak to třeba bylo odevzdáno, protože existuje řada městských částí, která se tím příliš nezabývala, tím vymezením lokalit. Tak. A potom poslední bod, který bych tam viděl jako potenciálně problematický, ten metropolitní plán vymezuje nějak, nebo to zadání vymezuje nějaké, nějaká území, které by měly být víc transformační, spadají do toho sídliště, a e, implicitně to tak jako vypovídá, že ty sídliště by se měly jako to, s nimi něco vážně dělat, e, výrazně třeba i e, upravit, dostavět možná zahustit. Není to tam přesně takhle formulované a mohlo by to tak být. E, to je zase něco, co, co stojí za velké zvážení, protože nemůžeme popřít, že řada sídlišť má řadu problémů ale dost často třeba řešení nakládání s veřejným, pros, s veřejným která jsou problematické, není tam postavit další objekty, ale třeba převést je do přírodě bližšího stavu, které nebudou vyžadovat takovou údržbu. A v některých místech naopak stojí za to postavit další objekty, ale jenom tak, aby doplněli to, co tam chybí. To znamená nějaký standard bytů, co tam chybí. Nějaké služby, které tam chybí. Nějakou jako jinou, jiné třeba funkce, co tam chybí. Jo? Takže, takže zase je tam nějaké vymezení toho, že, že by se mělo měly velké části Prahy zvažovat jako transformační. Kdo, koho z vás se to týká, kdo třeba jste na těch sídištích, Hlídejte si to dobře, protože zatím můj osobní pocit je, že tím, že přece jenom území pán doménu architektu, já jsem teda taky architekt, ale protože moje žena je krajinářka, tak už jsem se naučil spoustu věcí a zjistil jsem, že prostě ne všechno se musí řešit barákem v tom území. Tak se podívejte na to, na to jak je to, jak to bude navrženo, až ten územní plán přijde na svět. Tak a poslední slide, co bych ještě doporučil vaší pozornosti mimo metropolitní plán, pakliže se to bude dít a třeba i tlačit na to, aby se to dělo. První věc, doplnění území analytických podkladů, třeba i o vstupy od městských částí, nějak je do toho dostat, vstupy od veřejnosti, včetně nastavení té podoby lokality. Co je to území, kde ten život je si podobný? Jak ho má ten metropolitní plán uchopit? Koordinace se středočeským krajem, to se týká zejména okrajových městských částí, kde asi kdo, kdo, kdo jste na okraji, tak tušíte, že tohle není plané téma. Týká se to zástav, nejenom intenzity zástavy, ale dopravy spousty dalších věcí. Mohla by vzniknout územní studie, která se to pokusí skoordinovat. Ty úplně klíčové, klíčové body, principy obsahují zásady územního rozvoje. Mohou být mnohem podrobnější, než co v nich dneska je. Mohou tam být další, další témata, další, další věci. Určitě bude potřeba je aktualizovat, děje se to, děje se to v dvouletém intervalu. Poslední aktualizace byla schválená schválena vlastně asi před půl rokem. Takže hlíd, podívejte se do tohohle. Ty základní koncepční věci, co se týkají Prahy, by měly být tam, a teprve odtud jsou závazné pro územní plán. Takže v řadě věcí nikoli metropolitní plán, ale zásady územního rozvoje jsou ten správný dokument. Uh, variantní prověření klíčových území, to znamená, aby existovaly územní studie, a to jsou nějaké asi úplně klíčové věci mimo ten územní plán, aby ten územní plán vůbec mohl být dobrý. Tak díky za pozornost a jsem s otázkami, komentáři a dalšími věcmi.